píšu poetické blbosti, ale stejně nad něma přemýšlím. Jsem čistý a žádnej virus HIV s nikým nezdílím. Žiju, takže na jisté slova nepotřebuji manuál. Jsem dosti rovnej na to, abys mi říkal heterosexuál. Jsem rovnej. Nejsem na vaší straně, nemodlím se a pak dělám. Když se dívám nahoru, dívám se smyslem, nedělám. Utíkáš domů k počítači, stáhnout si rychle soubory. Čumíš třeba na děvky, nebo ať už je to cokoliv. Díváš se na oblohu a pak dolů na svou couru. Ne, neděláš to jen tak za rok v dubnu. Určitě máš zase v rukávu nějakou výmluvu. Není se čemu divit, když si teď mínusu. Můžeš být mém týmu, ale nemůžeš být šéf. Já budu povodeň a ty můžeš být déšť. Můžeš být se mnou na moři, ale ne na melodii. Můžeš být v boji, ale nehrát si na bohy. Ostatní chodí za holkama na jednu noc. Omlouvám se, ale tohle je na mě trochu moc. Ta, co o ní sním, sama ví, jakou má cenu. Nechodí nahá po nocích a nehraje si na fenu. Chodíte za holkama, co non-stop jsou na fetu. Já s ním o ženě, co nepropadne tomto světu. Pokaždé s někým jiným pícháte jako komáři. Jediné, co vás zajímá, je jen make-up na tváři. A kdyby jen ten make-up, kde jsou vaše hodnoty? Tyjo, ta je dobrá, no a už padaj dolů kalhoty. Nechodím mezi ty lidi, je to jako invaze. Nechodím za včelama, nemám to v povaze. Nemůžu jít ven, protože nechci čelit nákaze. Lepší včela se sladkým medem na puse. Mám jiné hodnoty, mám jiné boty. Nechodím stejné míle, mám totiž jiné cíle. Není to o chtíči, je to životní rozhodnutí. Nejde o to, co máš na jazyku, jaké máš chutě. Je to rozhodnutí dělat toho druhého šťastným. Tím rozhodnutím zažívat momenty úžasný. Než chodit s váma a nahánět je jako zvěř a ležet s lacnýma fenama na zemi jako pes. Proč to nikoho nezajímá, nevěříte na pravou lásku? Myslíte to vážně, jen když jde o nějakou sázku? Ne vážně, řekni mi, jaké jsou tvé hodnoty. Nejsem svatý, ale toto je vstupenka do temnoty. Myslíš, že každým večerem odberáš pocit samoty, když budeš chodit po klubech a hledat rozepnuté kalhoty? Mám jiné hodnoty, mám jiné boty. Nechodím stejné míle, mám totiž jiné cíle. Jen tím ukazuješ, jaký jsi chudák a ty jaká jsi děvka. Chceš se upíchat k smrti, až ti praskne cévka. Je to odporná nákaza, nenechte se tímto nakazit. Nenechte se vůbec v ničem ďáblem porazit. On vzal to dobré a přidal do toho kapku jedu. Využil božího výtvoru, abys uklouzl na ledu. Nenech nějakou levnou couru odradit tě na zlou stranu. Chtěj tu, co bude boží, a ne zaměstnanky ve stribaru.